Tak, dobrý večer, vážení a milí diváci. Ježišmarja. Mám nějaké sucho v krku. Klapka po druhé. Dobrý večer, vážení, milí diváci. Fanoušci kanálu Trachta, zde na Twitchi. Já vás vítám u památného streamu ze hry The Hunter, Call of Duty. A vítám vás u nového DLC, u nové mapy, kterou pro nás připravili tvůrci. Já vám tady přečtu, co oni píší na Steamu. Cuatro Colina, se nevím, jak se to vyslovuje. Opomně nechtějte. Na to čas Pirenejí se svými uchvatnými poli a ladnými kopci představuje romantické prostředí pro jakoukoliv rezervaci. Není divu, že správkyně Alejandra říká, že její duše je doslova spjatá s touto zemí, tímto lovištěm králů. Od prazdáště elegantního lomu na mramor, přes sladné kopce a rozbouřený klášter, nemyslíte rozbouřený klášter, po louky plné slunečnice levandulí, zvířecí rezervace, Quattro Colinas ti vyrazí dech. Zvířena na této mapě v různých biomech romantické iberské krajiny se nachází stejně tak rozmanitá soupiska divokých zvířat. Zkuste v křoví ulovit zajíce polního, to je překvapení. Užijte si procházku po boku majestátního jelena evropského, to je překvapení. Či temperamentního kance divokého, to je překvapení. A chyťte srnce obecného, to je překvapení. Ach jo. Dávejte pozor na tiché vlky iberské. Ach jo. A zkuste na útesech najít, kde je Austrálie. Já chci zabít klokana. Ale máme tu pozor, máme tu 4 plemena kozorožců. Pokorný iberský, mršný evropský, urostlý španělský a troufalý Cabrerův. Pakliže bychom měli popsat atmosféru zvířecí rezervace, začalo by nám jedno slovo. Královská. Z tohoto regionu vyzařuje bohatá historie a bojná příroda, která jen čeká, až ji prozkoumáte. Mezi nejtypičtější prvky. Vysílám vůbec nebo ne? Já nevím, jestli vysílám. Napište mi, jestli vysílám. Píše chybu. Patří rozsáhlá pole slunečnic. Nazdar Francimore. Napište mi prosím vás, jestli... Jedeme, dobře, děkuju. Otevřené prostranství lemují zelené, širokolisté a suché borové listy, které skýtají bohaté a dokonalé krytí pro opatrnou zvěř. Tato krajina ale zdaleka není nedotčená, neboť ostré úhly mramorového lomu vytvářejí jasný kontrast s okolím. V této hře je i puška Mortenson 6,5 mm. Je odkazem na slavného zahraničního mistra zbraní. Tuto moderní akční pušku zotavili španělští výrobci. Tato puška je navržená tak, aby uspokojila potřeby lovců a cvičných střelců. Nabízí plynulou a spolehlivou akci s lehkou ergonomickou konstrukcí. Akční puška Mörsrönsön 6,5 mm se kromě nízkého zpětného rázu a ploché trajektorie munice ráže 6,5 mm může chlubit působivou přesností i na větší vzdálenost. Puška je dostupná ve třech barevných provedeních. Nazdar Safiroxy, ano, po dlouhé odmlce, ježišmarja. Já jsem urvaný z práce jak bejk, takže dneska budu kecat kraveny, tak se omlouvám. Blesk, hrom a rejo. Mise a rozměry. Zvířecí rezervace Quattro Colinas má obrovskou rozlohu 64 km čtverečních. A bude na vás, jestli se rozhodnete rezervaci jen tak prozkoumávat a klesit si svoji vlastní cestu, nebo jestli budete sledovat jedinečný příběh se 14 dějovými úkoly a 55 novými vedlejšími úkoly.
pozemky vystřídali spoustu různých majitelů, od evropských králů, kteří se toulali skalnatou dehesou, po moderní lovce s tím nejlepším jmením dneška. Nyní však doňa Alexandra de Boasca Garcia bojuje s odpovědností, kterou jí rodina zastávala celá staletí. Kromě znepokojových zvěřských útoků, nespokojených farmářů, rodinné tragédie na zámku Black Mirror a nepřátelských korporací musí najít způsob, jak ochránit samotnou esenci tohoto, díky čemu je Cuarto Colinas lovištěm hodných králů. Já bych se nezblázil. Stejně jako v předchozích placených DLCčkách, pokud jeden hráč nevlastní DLC, může si ho stále zahrát s ostatními. Což je pochopitelně v této sérii naprosto skvěle. A teď se vám teda připojí všechno. A teď jdu do hry. Prezidente Nixne, děkuji vám za follow a vítejte v Mordpartě. Ahoj, zdravím vás teda ještě jednou všechny. Zatím tady vidím známé tváře, ale i neznámé pochopitelně. Máš Huntera a nejde ti spustit, nevíš proč, nevím. Jestli ho máš na Steamu, tak by to mělo jít. Jestli jsi ho koupil od na G2áčku, tak to asi nepůjde a to seberou, ale vybrat rezervaci, že máme tady skutečně tuto španělskou rezervaci. Plnou slunečnic. A jak víte, některé slunce jsou oportunisty a neotáčí se za sluncem. To je zvláštní. To ti opravdu neporadím. Já jsem rád, že to jde mně a to je tak asi všechno. Já neslyším, ale zvuk. Není starý přítel, jsme zase spolu, ano, to je velice hezké, ale já neslyším zvuk. Nejspíš teďka Huntera streamovat nebudu více. Nejspíš zatím vůbec ne. Mám v popředí jiné série. Levandule, pěkné fialové pole, tak tohle mapa bude moje oblíbená. To už teď se třesu celý. Ano, vážil jsem takovou cestu. Jestli ho máš na Steamu, tak by neměl být problém. A ze všeho nejdřív se podívám teda na audio. Vypadá to... Jo, dialogy jsou vypnuté, aha. From atop the vista, one has a splendid perspective of the reserve. This view includes one of our magnificent outposts, which I recommend you visit when you get the chance. I know a rugged outdoor explorer like you doesn't need to spend the night in the luxury of a castillo, but you do have all of our visitors' outposts at your disposal. My mother and father had all of these lodges built over the last 35 years. The lodge you are looking for is called Casa Alfonso. To modernize the reserve, we have recently updated the interiors of all of our lodges. We kept the original stone cladding though. The contrast in styles is pure magic. Zdar! Lovu zdar! Na tohle mapy se zamiluju. Nevím, tak tyhle barvy já moc rád nemám úplně. Ale budu předstírat, že to není úplně fialová. Těším se toho kozoroha, ale zase mi přijde mapa úplně, kde jsou ty koroptve, o kterých jsme tady hovořili, kde jsou ty bažanti, o kterých jsme tady hovořili. Proč tam zase máme takovou tu klasiku? Tak je jasný, že tady zastupná být musí, že jo, to je jasný, že tady, ale takhle jiná bestra bez srdce by byla velice smutná, ale... My tady předpovídali tu Austrálii, že nám tam mrzknou toho ptakopiska. Vypojíš na skaly, u nich tam hodně zvěře. To já asi ne. Já a jdu kam, tam zvěř prostě není.
Já jakmile uvidím první zabagovaný zvíře, tak to vypínám a jdu hrát posla smrti. A nebo The Beast Inside. A až tohle to opraví, tak se k tomu vrátím potom. Protože víte co, to úplně stírá ten pocit z této hry, protože já to hraju tak na chechtáka. A tak já se u toho hlavně vykecávám, někdo by to dokonce vytýkal minule, že hodně mluvím a nic nestřílím, tak... No, tak já si tohle jsem vždycky bral jako streamy, kde si hodně popovídám. I s vámi víceméně. Ale myslím si, že místo nových map by měli napracovat na tom, aby ta zvěř teda fungovala nějakým způsobem. Ale oni to asi vědí. Ale kdybyste si to chtěli tuhle mapu vyzkoušet třeba, ale já nevím, jak budu o víkendu doma. Kdybychom si dali multiklání tady na té mapě. Taková ta klasická sestava, jak tady byla, tak nemám nic proti tomu, pokud tu mapu nechcete ještě a... Myslím si, že do 17. je ta sleva. 25%. Takže to je za 5,5 eura, myslím teďka. Dobrý večer, Rinko. Dobrý večer. Takže jako nejsem vůbec proti tomu, jo? Že bychom si nasedali třeba v 5-6 lidech tady tu mapu. Jen tak, abyste si ji vyzkoušeli i vy, co si chcete třeba koupit. Když věřím tomu, že většina z vás toto hrajete často, tak už ji máte koupenou. Takže bych asi nebyl úplně proti tomu, kdybychom si třeba v sobotu, já mám 12. a přijdu až večer, no ale tak kdybychom si třeba od 8 dali multiklání na téhleté mapě. Jasně za hlavu. A já nejsem dobrý hráč tady té hry. Já nevím, proč na to všichni koukáte pořád. To tady opravdu vykecávám pouze. Takovej pan horník, to je jiný kafe. Děkuju. Tak máme tady... Ty něco říkáš, já tě neslyším. Máš krásný teda španělský ten přízvuk, ale já to neumím. A proč nemluvíš třeba úplně španělsky a nejsou tam ty titulky prostě české jenom k tomu? Takže se musíš mít angličtinou s tou divnou, s divným přízvukem. A tady pojďme se klasicky k boudě. No tak holi, víš co, když už to streamuju takovou dobu a přinesem vlastně všechny DLCčka a tak a díky teda vám, kteří jste přispěli a koupili mi třeba Jurinka koupila, že jo. A další někteří, a hlavně Jurinka, kteří vykoupili ty DLCčka, tak přece nebudu teď jako natvrzelý, že? Abych byl pěkná svinucha. To já nemám zase úplně tak nějak jako ve zvyku být svinucha. A tak jako pojedem dál, no, ale říkám, no, jestli tady bude nějaká zvěř, která se mi tady bude levitovat, nebo se mi tady bude sekat o kameny, tak nebudu ráda. Prachta nebude ráda. Budu plakat. Jinak dneska jsem chtěl dorazit posla smrti. Ne, že bych ho chtěl, on se dorazí sám, ale ne, že bych ho chtěl zabít, ale... Kachny levitujou, a tak ty můžou. Buď od toho máchají křídly, tak můžou levitovat. Ale tohle mě děsí, tohle. Já jsem ještě nebyl ve hře. No byl jsem v jedné hře, kde bylo tolik fialové. A to je... A je to opravdu fialová, není to spíš tak jako... A je to fialová. Levandulová.
Já se teda ještě... Ne, já jsem to říkal, Riko, to tam píšeš, to je správně, že to je fajn na kontakt s publikem. Já jenom, tak já vždycky ty hry hodnotím, snažím se, abyste měli nějaký opravdu reálný pohled na to. A na to sekání ty zvěře, to je jeden z mála problémů, ale je to opravdu, já to mám jako vykecávačku a i dospíšete do toho chatu, když tohle hraju. První hodinu. Ale jako jo, je to dobrá hra, to vůbec neříkám, že je špatná tahle hra. Ale prostě, když už lovíte zvěř a naháníte ji, a po hodinovém usilovném stopování zjistíte, že ona je zasekla na skále, ta zvěř, tak byste nejradši rozkousali kabely. To mi neříkejte, že ne. Až dojdeme tam k té budově, tak se podíváme na tu novou zbraň. Ave Okeanos, ave. Tu kachnu bych rozkousal. Tak ona určitě levitovala s rozepjatými křídly. Jak slyšíte tu hru? Já to mám pocit, že to není slyšet a pak zase bude. Já mám strach, že když to zvýším, tak nás to zabije všechny. Možná by to asi šlo. Holi píše, že náročně si pořídí hru a prachy 10k otočí, no. Jako tomu já rozumím, no. Oni ty hry nejsou dneska levné, co si budem povídat. Ono 60 euro za novinku, jako pro mě. Mám dvě děti, obě víceméně, jedna už je na vysoký, druhá tam směřuje velice kvapně. Alimentíčky, žiju sám nájem a tak dále, jako není to sranda to udržet. Nějaký standard si udržet, už se těším, až mi to skončí. Ale... Tak jako, to není levná záležitost taková hra. A když pak zjistíte, že prostě hrát nechcete z nějakého důvodu. Uj. Tak to trofejní sídlo to mělo být na začátku úplně už jenom z logiky věci. Co to je za lovce, který nemá uložené trofeje? Nebo nemá nikde možnost se pokochat tím 12. rákem? Tím nemyslím, že by si prohlížel svůj žaludek. Ale... Tady je strašně hezky vidět daleko, ale nic tady nevidím vůbec. A hlavně jdu s větrem v zádech, jako vždycky, jo. Já jsem jak větrník, to. Rádi posloucháte a koukáte na někoho, kdo vám je herně blíž. No jasně, no. Víte, že já vždycky preferuju takovou tu hru na pohodu a já zase nemám rád, když to člověk úplně hrotí ty hry, no. Někde to je asi potřeba, někde ne. No. Já spíš hrotím věci, které prožívám skutečně v reálu a hry už jsou pro mě potom jen takovou... A ne snad plitkou zábavou, ale takovou lehce povrchní zábavou. Ale to záleží na každém, někdo to má zase rád, někdo hraje třeba Baldur's Gate a vyzkouší všechny kouzla, kombinuje různě. A tam přijdu, co funguje, funguje, když to nefunguje, tak to trošku změním, ale na konci hry zjistil, že jsem nepoužil polovičku kouzel, protože jsem je prostě použít nemusel. Jak máš dalekohled? Je vám tenhle ten vlastně. Pro piráty. Jak jste se měli, přátelé, jinak? Já dneska jsem měl docela náročný den, se přiznal. Hodně se toho dělo v práci.
A chtěl jsem původně teďka jít na zdravotní procházku, ale to už prostě nedám dneska. Dáme zdravotní stream. Jo, jasně, jasně, pokud těch her není hodně, tak těch 60 euro oželíte, no. A mi spíš jde o to, že je to zklamání. Když koupíte hru za 60 euro, není zrovna příjemný, no. Já jako tradičně pojedu první půl hodinu bez, absolutně bez věře. Trošně daleko, nemají 800. Já se na tu mapu se podíváme. Jo, tady začíná. Tady končí, nebo tady končí? Slyším vlka vít. Děkuju. Creatures. Creatures. An escaping hare is a tricky target. Dáme si tak hodinku tohoto. I tento. Pak bych teda nechal, jestli teda souhlasíte s tím mulťákem, tak v sobotu dejme tomu. A chtěl bych toho posla dneska už pomaličku zakončovat. Sice ještě nejsme v poslední kapitole, ale já myslím, že už to dneska jsme schopni zvládnout. Jo, já to dělám taky holy, no, že to měřím skinem. To pak to vypadá úplně jinak, pochopitelně, v poměru s tím, co se odehrává v kině. Jo, přesně tak, no. To si myslím, že je dobrý příměr. Nemluví o tom, že ten film, tam jste jenom divák, tady jste tvůrce, jste ten člověk, který to prožívá. Viz Beast Inside, to jsem prožíval velice. A jen co mi sundají bypass, tak budem potřebovat, pokračovat. Cože? Ve mně někam, ve mně do hospody, tam se schlastáme. A tě pak po Španělsku pomiluju a půjdeme spát. Proč mojím o chlastání, když já nepiju, Kristopane? You are undoubtedly keen to become familiar with the rolling hills, steep ascents, and your wily prey. You should search for animal tracks. I know you have experience, but one should utilize every advantage when taking on the cunning beasts of Cuatro Colinas. Of course, if you're lucky, you'll probably hear something just from walking through that part of the reserve. The hunter I knew didn't rely on luck. Tak já se zatím napiju, než ona se vykecá. I recall that you used to have wonderful hearing. Is that still true? Or have your years gotten the better of you? Mám výborný sluch, no. Takže neslyším na levý ucho pořádně. Asi rok. Tak, máme tady tohleto Munstrosen 6,5 hrom. Pak tady máme Blesk a pak tam bylo ještě nějaké Rajo. A to je zdarma. Proč je to uzamčeno? Zdarma zamčeno. A, musíte splnit misi, abyste to dostali. Už to tady čtu. Nějak stojí 10 000. Tak splníme si misi, ne? To si počkáme. Ho. Od švédských výrobců. Podle toho jména to tak vypadalo. Zpětný ráz, přesnost a... Co k tomu je za náboje? Dvojky. Dvojky a puškohled klasika. A tohle tady asičko nemám, to mě nějak neláká. Tím mě. A...
Tak pěkně se nám to rozjíždí v chatu, to jsem strašně rád, to já mám rád, když si tam povídáte. Nemusíte mluvit na mě nebo se mnou. Můžete mezi sebou, to je taky fajn. Dáme si pár kůreček. To je opravdu game reserve. Tady moderní španělská architektura. Když se prostě vyvalíte pupek a koukáte do přírody. Občas prostřelíte sklo, protože tam prochází jelen 15. No, a tady budu celý stream. Tady odsud se nehnu. Že bych spal lidi. Já bych tak spal, že já jsem v noci jsem... To by znali takový hovadiny, že jsem nevěděl číst sem. Neskutečný hovadiny. Ale dobrá, tak jdeme něco někam dělat. Co máme za úkol? Najdi začátek stezky k tajnému lovišti, ne? Podle volání. Hned nás spou na kozorohy, předpokládám. Tak jo. Zatím jsem koukal, že to má kladné ohlasy. Vytáhni noviny a příjemnou zábavu. Noviny ne, na co noviny, tam se nic nedozvím. To jsou stejně jenom lži, takže to nemá cenu. Jedině, že bych je vytáhl až poté, před odchodem, že? Po akci takzvaně. Dopsali, to je špatná textura, ale ono, oni ty konečky těch větví mají asi bílý odstín, ty lvany. Tady teda vlastně nebezpečí jaká ten vlk. Jarda píše, tam bývají kozorohové, což asi hra nás tam tlačí do toho, že to je nová zvěř tady ve hře. No tak zase smutný je, že dostanete vlastně, co jsme dostali? Jednu zbraň. Ale to za 6 euro na veslavě, no tak dejme tomu. No. Jednu zbraň. Jedno zvíře, které má 4 druhy, takže ale je to furt kozoroh. Já nepoznám kozoroha iberského od kozoroha velkoplošného. A mapu. Zase při jaký přesvícený jako v tom Jižní Americe. Což pochopitelně se ve Španělsku dá očekávat. Že to bude, to nebude jako u nás, že tady bude někde v přítmí tetelit kožichu, ale... Je to trošičku vadí ten pohyb pomalej. Já to chápu, on to má logiku pochopitelně. Menší zvuk, pomalejší pohyb. Ale teď jsem třeba hrál Middle Art. Nazdar Veste, čau, zdravím tě kolego. A tam prostě ten pohyb je rychlej. Se plížíte, jako já to jsem ochoten spolknout prostě, protože mi je to příjemný uživatelsky. Já jsem ji seslyšel, jsem to viděl jenom holka. Protože mám jít za ním, nebo co se děje? Tak
Takže vývojáři, prosím vás, zrychlete tu pomalou chůzi o něco. Na druhou stranu to zase je možná balancovaný vůči té chůzi té zvěře. No, abyste zase nebyli tak příliš rychlí a tudíž při tom stopování do toho zvířete přímo nevrazili, že? Takže zase to takový, jo. To musíte posoudit sami. Ale já nejsem odborník na tuhle hru, a to jsou tady jiní. Mám pouze odehraných x hodin, který jsem prokecal. Vždycky, když to vidím, ty díly, co jsem měl za sebou. Nebo sám za sebou, jak si říkám, ježišmarit, já to vlastně nehrál. Já jsem to pročiloval celý. Zdravím profesora Orfanika. Konečně jsme zjistili, proč do této hry přidali švédskou kulovnici. Protože profesor Orfanik měl dědečka ve Švédsku, byl to slavný alchymista Mervström. A ten právě stvořil tu krásně vyřezávanou pažbu, která potom si hoví na vašem rameni. Že tady konečně vidíte, odkud pochází tato puška slavná. Já už nevím, co mám vymýšlet, ale budu to držet pořád dál. Budu to držet. This is the start of the trail that leads to my own little patch of heaven on earth. You're nearly there. Teď jsem skoro nedýchal. Jako mi to teda na oči moc dobře nedělá, upřímně. Já to nebudu nějak hodnotit, to hodnoťte vy sami, vizuál. To. Protože já si pamatuju, jak jsem říkal, že Afrika se mi moc nelíbí a pak jsem si tam odehrál pár her a začala se mi strašně líbit. Pochopitelně nemožnost zabít slona se mi nelíbila, ale co naděláte? A co mi to zdá grafika taková? Střední, ale střední, jo. Bych dal vyšší. No to... Tak pořád se držet těch 60 FPS, jo. Koho lovíme? Zatím nikoho, Safirox, ty klasika, že jo. Protože streamu, tak nikoho. Kozoroch je hluboko pod zemí. Nejspíš křesl kopítkem o nějakou pyritovou rudu a to tady explodovalo. Veste, blíží se mi na YouTube 3000, děkuju moc za gratulaci, měl jsi 90, jo, to byly časy, když jsem měl 90 odběr. To si pamatuju, jak jsem strašně čekal na každý zlídnutí, jo. Já
To je úplně šílený. Já to tak trochu nechápu, ale... jsem čekal, víte, kdy se kdo podívá. Jak dlouho? Kolik hodin? Ležel jsem ve statistikách. Ale ku podivu teď je odběratelů víc a víc, to přibývá s čím dál rychleji. Nechápu to, protože já už se víceméně na YouTube aktivně neprojevuju, protože prostě hraju na Twitchi, že jo, posílám tam jenom streamy. Pořád pochopitelně ty fanoušky na YouTube považuji za své a rád jsem rád, že tam jsou. A já prostě si tu nechci mít společného víceméně, no. To, co se zvažuje, to tam utnu rovnou. Takže už mě štvou, jak si s náma tvůrcema dělají, co chtějí. Když se něco posere, tak to hodí na tvůrce. Proč ne, že jo? Crnec vábí. Jo, to víš, že jo, to tak... Už takhle mám pocit, že sebe dělám vola, ještě budu potřebovat patlat šlehačku, ne? Tady slyšíte vlka horského. Je nová odrůda, kterou profesor Orfanik geneticky vyšlechtil. Asi jsi nehrála Skyrim nikdy. When I first invited you to visit, I assumed that I would be coming home to host you as a visitor, spending time here before traveling abroad once again. With my return being prompted by my mother's passing instead, my focus has been entirely on work, instead of enjoying the very places that... To je pro ty z vás, kteří mají rádi tu komoru. Ale zase mi tam bugoval, hajzl. Of course, it's also one of our best spots to go hunting. Ještě jsem to nezapomněl. If you are able to pull yourself away from the tranquil beauty of the cove, there are many other wonderful sights for you to see. Že bych byl tady z toho odvázaný, to úplně nejsem, ale... Ale já jsem ho vzal asi dvojkou. Žádný vábení nebude, frajer. Kdybych měl s sebou polštář, tak bych se dal místo tlumiče, ale on by to chtěl spíš tlumič než polštář, kdybych nosil na zádech batok z polštáři. Mezi prsty bych vystřelil. Já nevím, co po mně pořád chce. Najdi zvířecí stopy, jo. Wow. Riku, riku, riku. Se zdá, že ta vykreslovací vzdálenost je nějaká nízká. To dám schválně na max, jo. Děkuju Kubagosovi za hosta, děkuji. Petlahev by stačila. Vidíme, jak to bude vypadat, jo. A to líp už teda. Docela to jde, 50 fps. Jak to vypadá na streamu, necuká to?
Postel.sk, to nové DLC nic moc, co hrajeme? Hrajeme Huntera, hrajeme nové DLCčko. Ale zlatáček takhle pěkně na uvítanou, no děkuju. A hele, srdíčko pěkně. To je co? Hele, to je komůrka. A teď už jenom do hlavy. Série ulovků 0. Důvod. To byl kousek, já kousek od diamanťáka nebyl, jo? A to je to pravé skore, to je hodnocení těch parůžků. Tam je teda délka hlavní lodyhy, délka výsad, obvod výrostku a vnitřní rozpětí. To bude takhle, že jo, 10. A celkové skore 75,8. Tady mám toho, a tady mají dokonce, jestli jste samice nebo samec. Wow. Nekoukali jste někdo do toho, do trofejní místnosti? Je to v klidu? Jo, jo, dobře. V pohodě, jasně. Tak jo, tak to nechám takhle. Vypadá to, že asi hnuli zase s optimalizací, protože to bych si předtím nemohl dovolit. Nebyl jste někdo v trofejní místnosti, zda už tam teda není možnost se podívat, co to skutečně je za zvíře? Myslím z pohledu třeba diváka, když tam přijde nějaký cizí hráč. Nebo i z pohledu vás, abyste nemuseli zbytečně koukat do nějakého menu. Tady mám samý zlaťáky, ale potřeba něco vypreparovat. Close. Kolik? 2000 to mám, ne? Tak jo, tak zlatáček, takže vám splní no dneska. Můžu se jít válet. Jo, já jsem chtěl ty stopy, že jo? Ale jo, to bylo toho srdce. Jak se to na tu deskalaci prostředí, tak už to vypadá lépe. Už to není tak přesvícený a nebude pod mrakem prostě. Ale šlo to trošičku dolů, ta přesvícenost. Ta práce s těmi stíny je tam vidět. Au. Najdi zvířecí stopy. Proč jako? Proč bych tady hledal zvířecí stopy? Když to zvíře můžu zabít tady odsud. Dejte mi šlahačku. Určitě přibyly další achievementy. A nějakou hezkou fotku. Jo, hezkou fotku, jo. Tak počkej, to můžeme udělat. Taký vyblitý to je. Tohle to nejsou hezký fotky. Já jsem se něco lek. Kosi, děkuji za donate 100 korun, děkuji za podporu, něco málo na šlehačku. Já si teda koupím ne rostlinnou šlehačku, rostlinného tuku, ale koupím si teda pořádnou šlehačku. Nebo si vyšlehám. To jsem říkal, protože tam byl nějaký feťa, aby řekl, že našlehalej dost. Děkuju moc, vážím si toho, díky. Šlahačku a nemusím ti ji ukazovat příště, ne? Nebo chceš ji ukazovat? Já to nechám v tom, v pytlíčku. Teď jsem právě šahnul do pytlíčku a koupil jsem tady to DLCčko, tak já to nechám to, jo? V měšci.
Já teda nevidím ty stopy. Juriko, já tě nemůžu dát adresu, protože já jsem bezdomovec. Teď právě natáčím tady pod lampou v parku, musel jsem rozbít žárovku, aby na mě neosvětlovala. Je tady strašná zima. To je přátelé Kozor, že... Kozor, to je, proč jsem nedal jakékoliv jiné zvíře. Kozorožec. Španělský. Ale vidím jenom samičky a víte, že samičky trachta nezabíjí. Nějakou labíšku na to máme, na tyhle divočáky. Já dělám tohle chci. Ty byly tady nějaké vábíčky? Tohle to mám rád, já jsem to říkal už kolikrát, jo. Jednorožce, krámorožce. Na lampě je cedulka z čísla. Když chodí kolem vás, najednou prostě se tady něco ozve. Vy zjistíte, že to je vlajka, protože jste u baráku, ale to mi stává dost často, ale... Bych rád samečka, ale... Vábničku tady zjemně ne, ale ty běž někam, ty. Jsem se ani nepodělal, že jsou tady nové vábničky. A to tam psáno nebylo, že? A co je psáno, to je dáno. Že by to byly oni slyšet takhle? Jsem tady. To stádo bude trošičku početnější, než jsem si původně myslel. Nosorožce. Si piš, že bych chtěl nosorožce v Africe. To si piš. A slona. To nechápu, proč tam není prostě slon. Jestli je to kvůli tomu, že musíme být korektní, tak ať jdou... Tohle to je hra. Tam, když bude velbloud a bude mít lodičky a růžovou sukni. Tak prostě to nesmí nikomu vadit, nemůže. To, že se v PUBG a podobných hrách střílí do lidí, to prostě nikoho nerozčiluje. Takže tam nejsou babičky, jo? Na tuhle zvěř. No tak oni jsou asi docela dobře detekovatelní, protože jsou všichni, jo nejsou, teď oni jsou všichni tady v údolí. Já napíšu vývojářům a zeptám se jich, proč není v Africe slon, a jestli mi napíšou, že to je kvůli tomu, že by nějaké organizace pro ochranu zvířat proti tomu protestovali, tak spustím obrovskou kampaň. No to se mi nepodaří, že jsem nikdo, že jo. Kanál Trachta je nikdo. Ale kdybych mohl, tak spustím obrovskou kampaň. A zruším polovinu her. To, co byste mě zabili asi. O samičku ne, nechci samičku. Ta Jurinka bude chtít kozorožce ze 2 metrů vyfotit, to já prostě nedám.
Jo, pěkně stojím. A už běží. Tak, ale tady napajedlo, což je poměrně fajn. Proč ten vítr mi přichází vzad? Proč mi přichází vzad? Jak tady skáče po té rovině, jak mu to nejde. To je zoufale. Tak já myslím, že lev taky nemůže být loven bez toho, aniž by si skoupil nějakou na to, nějaké povolení možná od vlády dokonce. Ale to je, proč to sem tahají jako, to je hra, tohle není realita. Já nechápu, proč si někdo může plíst hru s realitou. To pak můžete vzít pistoli a vystřílet třeba čekárnu, že jo? Za chviličku. Si spletete hru s realitou. Prostě Afrika, slon, jedu, bouchačka, střelím, hlava, u mě pak rozpáře klem a bude to. Ale když nejsou ohrožený druh, prostě když dáš do hry 10 000 nosorožců, tak nejsou ohrožený. Já to nechápu prostě, jak může někdo porovnávat stav ve hře se stavem v realitě, to nechápu. Že žijeme v debilní době, ne? Přesně tak, tady bych, ano, potom by vznikly polemiku, a proto já jsem dekát mluvil o polemice ochrana virtuálních zvířat, jsem si to dělal srandu, nazdar Magnáte. To byla ironie, parodie na tady to. Proč nemůžou být lvi, sloni a nosorožci v Africe prostě. Že to jsou chráněná zvířata. Chraň mi virtuální zvěř. Mimozemštění neexistují, proto nesmí být ve hrách. Tečka. Bum. Nazdar. Já se nebudu rozčilit, já se strašně rozčilím u tohohle. Je to, že já nevidím stopy. Je to, že tady? Nevidím tu. Ach jo, nemá cenu se rozčilovat, jo. Teď najednou tady vidím stop jak blázen. Escape zjistit víc. Senor Baden, our company for last night, appears to be. No, tady Senor Baden. Si koupil licenci za 100 000 Espanos. Unique fellow, but quite charming in his own way. To víš, že je ohrožený druh. V Africe už je ohrožený druh úplně všechno, kromě člověka. He then proceeded to inform me of some hunting accolades that he has received during his career as a hunter. Until recently, I'd put his candor down to the sangria, but he seems equally enthusiastic in his self-promotion, even with a clear head. Apparently, he has harvested a pair of ibex already. I think someone is trying to market themselves as a worthy competitor. I think it's time for you to remind me what you can do. I'd like for you to harvest an animal. Any animal. Once you're done, let me know and I'll inform Senor Baden that he has a little competition. When I first returned to help run the reserve after my time away, these were the places I wanted to be. Places that reminded me of my mother. Just a short way down the cove. There is another splendid view. I recommend it. Mají krásně čistou vodu, jako tady v Čechách, v řekách.
Potyry si děkuju za resub, 6. měsíc. Taky pěkný večer přeju. Děkuji moc. A máme tady sdílené emotikony. Děkuji moc, Otyrysi. Máme tady další emotikon za odměnu. A jsem rád, že jsem udržel tvoji pozornost celých 6 měsíců. Pochopitelně, kdo si chce dát sub, tak pochopitelně může. Už nás tady pár je. Už se tady vytvořila taková pěkná skupina lidí. Tak já bych byl rád, by nás bylo víc a víc. To nebudu tady lhát. A já mám žít. Určitě tím vyjádříte, co si vůči tomuhle kanálu. Ahoj, Henry. Dneska si zahrajeme díl pospátku, jo? Pamatuji jste ten díl? Ten byl úžasný. To jedu. Místním podezřelým. Ano, pokud se někdo podezří, jak se okamžitě hlaste na služebně. A během vánočních svátků se všichni zločinci, prosím vás, sami napráskejte. Pivo. To byl úžasný díl, to se strašně posmál. Kdo to neznáte, jak se to puste. Červený trpaslík, nevím, jak se ten díl jmenoval, ale... Taky proskoumej říční, a to je tamhle. Měl by si sníst vajíčko a hliníčku popředu. Bratři zpátečníci. Londýn. Tak teď jsem nechal vítr daleko před sebou. A bych možná mohl něco i ulovit, ale... Takhle, pro ty, co přišli teďka, tak je tam, máme tam jednoho srdce zlaťáčka, takže relativně splní, no ale diváci se požadují kozorožců. Jsem si na to hrozné slovo zvykl. A takže já budu muset tady do těchto výšin. Já teda asi zkusím tu vyhlí. Krásně špinavá voda, cítím se, jako bych byl doma. Tady, teďka já teďka jurinku naťuknu. Tady na březích Sázavy, kde žiji už 44 let. Tak, teď jsem to prozradil. Neednol bude, ano, to je kousek v Bulharsku tady, v horách vysoko. A dneska cítím, že jako ten stream asi nebude zrovna nejslavnější, protože začínám jako zumdlevat lehonce, ale... Nevím, jsem nějaký ospalej, utahanej... Jsou pořádě všata, kde pak máte svého kavalíra? Když už jsme teda ve Španělsku. Pak máte svého vůdce. Ale tohodle ne. Oholte mu knírek. A Judit se udělám fotku teda. To je strašně daleko. Ale to není hezká fotka, musí nějakou pěknou. Dej si šlehačku, no chci šlehačku, tohle já nejím. Kdyby jsi řekl, dej si kilo uzeného jen tak na chuť, aby řeč nestála. Tak to já bych si dal, to nemohu říct, ale kde ten bejk sakra? Bejci? Ano pane.
Kilo uzený šlahačky, to fakt nechci teda. To dneska je výborný ukrmy, jedl jsem nějaký mexický guláš. Já bych to nazval jinak, já bych to nazval ochucený rajčatový protlak. A někdo prokázal neskutečné kucharské umění. To neuvěřitelné. Ty říkal, jak je to možné, že něco takového dokáže někdo vytvořit. Tohle je ta vyhlídka? Druh srsti běžný. Já jsem říkal hodinu, ale už máme, tak máme ještě pokračovat? Nebo dáme toho posla? Já bych ho fakt rád dojel, protože... Chci ještě to... Ty Sword of Mine, ono těch streamů já už nestihnu do konce roku moc. A tady nám něco ševelí. Pokrač. A! Samec. Ale zdrhnul mi za horizont. Pokračuji pěkně v tom žádnou hloupostí a ruce vzhůru. A bohužel ten vítr mi zrovna jaksi nenahrává. Hlavně ta chůze mě tady děsí. Je pravda, že kdybych šel v dřepu do tady toho stoupání, tak bych se mu musel mít nejspíš ortopeda, aby mě okamžitě fixoval. No ještě pokračovat, já doufám, že toho neusnu, ale... Přece jenom ten posel mě drží... ...ve stavu... ...reality trošičku líp. A tady hlavně musím pořádně zaostřovat. Mě zajímalo, kde je ten lom. Brudlom. Jaká koza tady proběhla? Já jsem dneska marný, já si budu se končit. Ještě nějaké další streamy. Chci nějakého divočáka, ale nemyslím jako prase divoké, opravdu nějakou bestii. Abych pocitoval strach? Bych měl srdce v kalhotách.
Je to šoulování, to je hrozné. Šoulování se tomu říkalo, že? No, říkám snad sobotu, jo, ale já nevím, jak budu vypadat sobotu. Já mám 12 za sebou, to budu jak zrychtovaný, jak... Já určitě minimálně dojdu tam na to místo, které zvládne 700 metrů od nás, ale jaké to zvířátko by se mohly ještě potrefit. Ví, co by se stalo s touhletou hrou, kdyby od začátku byla koncipována jako odchyt zvěře do zoologické zahrady. To znamená, že byste nechodili s reálnými puškami, ale chodili byste puškou, která by měla šipku naplněnou uspávacím lektvarem, který stvořil profesor Orfanik ve své alchymistické laboratoři. A... Pátku na něj napal 30 pracovních hodin. To je možný, Ladule, no. I klidně 100, mě to je úplně jedno. Třeba tisíc, můj drahý příteli, třeba tisíc hodin si dej. To je tvůj život, tak nepospíchej. No přesně, chycení do sítě, uspávání zvěře. Jako někdy není dobře z toho, když mám trefit. Když mám trefit nějaké nebohé zvíře, to už jsem vám říkal nesčíselněkrát. Mě prostě štve ten pomalej pohyb, já běžím. Alkohol moc nedáš. Jakýmu alkoholu, já nepiju. I na Silvestra si sama připiju lahodným džusem. Prachta nepije, protože to považuje za hovadinu. Pochopitelně jinak piju, ale alkohol nepiju. Abyste zas tam nepsali, proč nepiju vůbec, budu dehydrován. Kdybych tam dělal rohy normálně, víte to taky? To je pochopitelně asi nějaká rozbitá textura. Z rozové šťávy svařáček. Tak ono se dá taky, že jo, tam jde jenom tu skořici, hřebíček a... Teď je otázka, jestli já se tam nedostanu, protože jsem si tady jaksi obešel tu řeku. Nebo řeku, to je nějaký... záliveček. Zase srdec, jo. Ježišmarja. Ještě k tomu holka, nech mě bejt. Já potřebuji toho kozorha, ale to už se asi k němu nedostanu. Zabijte horoskop, začneme kozorohem. Docela rád ukázal, a to se podíváme, no. Já říkám, no, já se tu sobotu budu ready, no. Zítra mám volno, tak bych se... ten Beast Inside, jo jo, určitě mám v plánu to dohrát. Pokud to půjde, pokud se to nezamotám do angličtiny nějakým hrozným způsobem, ale vy mi určitě pomůžete, když tak.
Tak chci to dohrát, jako líbí se mi to. Já mám rád horory, protože se u nich bojím, já se fakt hodně bojím. A... Já to rád v sobě nechávám rozmíchávat, jo, ten strach, protože proto se na to koukám, že jo, pochopitelně. Takže já se tomu vždycky podvolím a v té hře pochopitelně je tam ten prvek navíc. To znamená, že vy jste sami strujcem toho děje. A ten prožitek je o to větší, no. Ale musím opatrně, to se mnou nešvil. To se myslím, jsou bizoni a ty tady ve Španělsku moc nejsou. Bizon španělský umřel v roku 1362. Zabit markýzem Legendorial. Z jeho zámečku, z okénka jeho zámečku ve španělské Kiroze. Což jsem si teď pochopitelně vymyslel celé. Ani to neznělo španělsky vlastně, když to tak vezmu. Pozoroch, není to o tom, jak měl letět tam měsíc, ale nic takového se neodehrálo a oni je potom vězněli někde v poušti, nebo já jsem to neviděl, se přiznám. Junal vám v noci šel, jo, to bylo taky zajímavý. Hele, pojď, ty nohy tady fakt byly. To je neskutečný, já jsem viděl tyhle ty rohy ze vzdálenosti asi 2 kilometrů. Nesmazatelně vrli do místního koloritu. Takže tady odsud bych chtěl střílet ty kozorohy, jo. Asi s... Abych se stejně strašně rád přidal... Tohle by bylo tu steak, to je pravda. Tohle by bylo strašně třeba zajímavý. Přidat se do toho survival, ale aby se si mohli vybrat. Chceš hrát survival, nebo chceš hrát prostě simulaci jenom? My jste jako museli malinko i papkat a počasí trošičku by vás po to... By to bylo takový zajímavější, jaký zajímavý aspekt by to byl. A pochopitelně jako hráč bych ocenil takové to nastavení, co je v The Long Dark, kde si nastavíte úplně všechno. Úplně všechno. To třeba no achievement, ale prostě to tam je. Podpořte tvorbu předplatný. Přátelé, máte jedinečnou možnost do konce roku ještě podpořit tento kanál předplatným. Takže neváhejte a vstupte. Já bych strašně rád překonal hranici 30 předplatitelů. Ale to je ještě relativně dlouhá cesta. 5 lidí. To není zase tak dlouhá cesta. Tam je nějaký mostek. Praktika Hlaváček, to je můj kolega, neutočte mi na něj. Počkej, já tady mám vlastně babičku na prase, že jo? Jsem asi zahlíd, tak 2-3 pixely jsem zahlídl mezi stromy. To je kolikátka prase? To je 2, 3. Jsem ho nasral akora. A to riku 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 ta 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 ta.
A černou duši mám. Kdyby ještě byla stopovačka, kdyby trachta ještě působil, se soulupou to bude teď hračka. Já nemám nastavený stopy tady, nebo já nevím, teď tomu nerozumím. To mi smala kachna. Aha. Proboha, jsme v Minecraftu. To je divný tohle. No to byl samec a já tak blbě trefil, a to bylo na očko. Nemohlo stát, kdybych ho minul. Vím, že vyplaším půlku zvěře v okolí, ale dneska si to dám na běhačku. Pěkný kousek, škoda, že mi takhle utek. Se strašně hrbím u těchto hraní, ale neskutečně. Bronzový. Hunting for both of us, it would seem. The administrative part of my role is something I am still getting used to. Sadly, it prevents me from spending any time on the reserve with you or getting to know my neighbors. Cuatro Colinas is bylo to za očko. Composed of my family's estate. Přijímám, no. Public land with public roads. Because I'm overseeing the reserve, I need to work with the local government to ensure that the public roads are kept safe. Já jsem to dokončil, já jsem zabil prase dokončil, já myslím, že musel být kozoroha. Tak dneska dokonce plní mi mise, to je neuvěřitelný. Until recently, we had road signs warning approaching drivers of the danger. I mention this to you because these signs have suddenly disappeared, as if by magic, and I need you to replace them. I know that this would normally be a hunter's job, but I have asked the mayor to take care of it, and he told me that I have to wait a month for him to send a crew. I'd have my handyman Julio deal with it, but the poor old soul is laid up in bed with pneumonia. I was able to go into town and retrieve some replacements. Unfortunately, I was in a rush and had to attend a meeting, so I wasn't able to put them up. Tak, co jsi to povídal? Já jsem tě vůbec neposlouchal. Takže... Lov dvě kozy. Oblady, oblada, la kozon, bra. To je takový... Volno vtípek, jo, jenom tak prostě ulov dvě kozy, jo. Předpokládám, že... To jsou samičky toho kozoroha, nebo tady jsou ještě kozy? Pro boha. Nepřibli. Já to nevím. Ty, opadá.
Nějaké kozy? No, mufla tady ještě máme, že? A ty jsou pěkný, ten má ty krásný zahnutý ty rohy. Je to podruh ovce divoké. To je podruh, to lovit nebudu. To nechám pro Němce. Cože? Teď jsem dostal ban určitě. A to je divočák. Je španělský, ten má taky pěkný rohy, tenhle. Taky. A toto je chcípák, ten je prohnutý, hele. Ježišmarja. Tam se vytahují silvestrovské vtípky po půlnoci. Takže prostě ulov kdekoliv dvě kozy, nebo mi zase ta mapa neodpovídá na to místo. A kolik je? A nevím, jestli neusnuli při tom poslovit, jo, ježišmarja. Tak mám bez nábojů. To je kolikátka. Tři náboje. Jo, to je ta jedno ranka, že jo? To je tak na Jelena. To vystačím s touhletou. Já jsem špatně rektifikoval, mám tam 150 metrů. A to já vždycky zapomínám. Já tohleto nevím, já tohleto hrát neumím. Ty hry. Já vlastně nevím hrát žádný hry. Já nevím, proč na to koukáte, když já vlastně nevím nic hrát. Počkej, počkej, tady je nějaká značka. Ulov dvě koze, tam vlk. Aha. Machírek. Na machírky nereaguju. Jaká moje značka? Tady je. Zajímavé. To jsem tam dal sám a tady to je úkolovka, jo. Tak dáme ještě ten úkol. To přejíždím, řekl jsem hodinu, teď už to bylo další zvíře, to jsem skolil. Tato hra je dobrá, mě to baví, ale... Dneska fakt nějaký zrychtovaný. Ale hodně mi to připomíná tu Severní Ameriku. Takovou tou prosvětleností. Jak ta mapa vypadá. Když jako, když jsme mluvili o té Austrálii, to taky není zrovna. Nebo je to atraktivní, je to pro nás to atraktivní, ale bude tam asi. Je ta obrovská oblast těch pouští ve středu a já nevím, jak vypadají ty okraje při pobřeží.
Ta kopiska, že bych tam chytil, nebo koalu, že bych se střelil. Ta koala tam nebude, že jo, protože ta je chráněná určitě. Nebo je moc roztomilá. To jí tam nedají nikdy. Víte, jak vždycky ty vývojáři, když jsou nějaké tady ty E3ky a to, tak vždycky vykřikují, stojí tam zpříma s vypnutou hrudí a křičí: dělejte ve hrách to, co vás baví a to, co byste v životě nikdy dělat nemohli. Otevřete svoji mysl a probuďte svoji fantazii. A tady nic. Ingo a králíci by tam mohli být. Tady vám napíšou e-mail vývojáři, prosím vás, střílejte jenom králíky, jde po nás peta, opravdu, přeháníte to. Ale ty lvy jsme tam dohry dali, ale nestřílejte po ně, fakt. Jde nám o život, lidi, střílejte. Dinko by tam mohl být určitě, no. Ten jo, ten tam pobíhá. Dostanu se tam vůbec na tohle místo? Jo, tady je nějaký další most. Taky by tady mohl být španělský ptáček v korunách stromu. Kdyby tady byli řádně zavěšeni v nějaké větší výšce, tak já bych je střeloval. Dal bych si španělského ptáčka, co na to říkáte? Zítra bych se ho mohl udělat. Help! Thanks God. Já bych tam vůbec nezohledňoval chráněné, nechráněné zvíře. Tohle to je hra. Ještě jednou to zřejmě, toto je hra. Ty rezervace ani neexistují. Tady prostě, kdybyste si to zvíře vymysleli, tak ho tady prostě můžete teoreticky mít. No to je hrozný, no, když ty předsudky ty zasahují do toho dění kolem nás a je to forma zákazů, forma, jak se tomu říká. Jsi blbá, to nikdo neříkal. Meleš, odpíšiš, tady jsou slova. Celý večer, ze stran vývojářů. No, rozumím. Tak já už to nebudu mlet. A dáme si něco jiného. Já se tady zbytečně rozčiluji jenom. A to nemám na tohle. Já mě ten svět prostě tíží na ramenou. Já už jako Atlas prostě neunesu tíhu světa. A teď si nemůžu na to slovo.
cenzura. Kriste, pane, jaké obyčejná slova. Je to cenzura v podstatě. Ta cenzura se chytne krásně a naši děti už nebudou znát takové krásné věci, jako střel mě do hlavy a takový zakázaný. Teď jsem jim střel čelist. To padla. Pa-ra-da-pa-pa-pa-pa-pa-pa-pa-ra-da-pa-pa. Zahraju se nějaký krvák a bude to. Tady někdo bude ležet, pojď, pojď, pojď. Nebo se vyléčí, nevím, jestli s tím něco udělali. To bude generací života. No, podívej, profesor Orfanik. Když je Francie dokázal ve škole uvádět označení matka otec, je to moc zavádějící. No co to je za hovadiny tohle? To je velká voda, to mě překvapilo. Ty, já jsem jí fakt trefil do čelisti, chudák malá. Jo. No, to vypadá na šestku vpravo dole. Nula, skóre nula. Mě dlouho nepovedlo už. No nic, skončím. Myslím, označil rodič 1 a rodič 2, jo. Aha. Teď se zase blíží, no je to hovadina. Prostupuje to do všeho. Ale já nebudu to dělat, jakože se nic neděje prostě. To je cesta do pekla. Já byl vždycky rebel. Je to rebel! No nic, já teď přemýšlím, kolik je hodin, jestli vůbec mám dávat toho posla, protože teď jsem úplně rozhozený z toho. A to by mě mohlo sklidnit. No už je půl desátý. Tam si dám PUBG a bude to. Tam se střílí do lidí, tam to nikomu nevadí. To se jenom dožijeme takovýhle her, jako je PUBG třeba a další. A teď jsem se třeba díval na ten Tarkov, to není špatný, to vypadá velice dobře. To se mi strašně líbí, tam jsou i nějaké, že máš nějaký bunkr a ten si udržuješ a ty věci přinášíš zpátky obchodu, jistě to je docela dobrý. Ale víte co, že střelíte někoho v PUBG a pochopitelně to bude uspávačka, že jo, časem. A budete ho moct trefit jenom do nohy nebo do ruky. A protože by to nebylo správné někomu říkat, že má levou a pravou ruku, protože to by mohlo být kompromitující, tak se bude říkat ruka jedna, ruka dvě. Tam by mě kleplo. O, proč? Tak to... Tam se taky přichází, ale věď o ty věci, no. A tak dále, no. Takže... Jo, Juriko, čau, měj se hezky. Je to náročný, já jsem koukal u Morderona, no. Jsou tam drahé věci, jo.
Bude to hra jako turista, jo. No nic, já jdu na toho posla smrti asi. Takže za chviličku se ozvu, jo? Tím se mějte, čau.